Sikora. Teď Marek Sikora. A výborný zákrok Lukáše Cikánka. Stále říhá. Nahození, dorážka, gól! Šimon Jelínek. Skvěle. Nahozeno od Jiřího Říhy a důraz před bránou v podání Ladislava Zikmunda a pak zakončujícího Šimona Jelínka. Tomáš Redlich. Strnad se dostal k puku a není to gol. Bude hledat některého ze svých spoluhráčů. Našel Neše, jeho střela, gol! Rytíř hodou do vedení 2-0. Brandon Neš a jeho čistý průstřel. Výborně, jednoduše sehraná. A ještě jedna střela a další dorážka. Jakuba Navrátila, je to 2-1. Tak využitá přesilovka také v podání Zubrů. Martin Kehar opět. A jeho rozhrávka nepřesná. Doležala jeho střela, je to gól. Obrovská chyba Martina Kehara. A Tomáš Doležal vyrovnává stav utkání na 2-2. Tomáš Redlich a ten má velkou rychlost. Redlich! Žel do Kratofíla, který neměl ani ambice napadat. A teď Plekanec. Jeho pokus vyrazil Klimeš. Ještě má pod brusem Kotouš Plekanec. Se dostal k tomu puku zpátky. Zkusí to. Obtočil se okolo klece a výborný zákrok Klimeše. Plekanec. Jelínek. Jeho celé gól! Druhá využitá přesilovka pro Rytíře v tomto utkání. Druhý gol Šimona Jelínka a Rytíři vedou 3-2. Vynikající střel. Melka před brankou a v dobré pozici. Takže říhá jeho střela. Gól! Takhle pálí Pytlák. Jiří Říha a jeho další branka. To taky se nikam nežene a našel tam zajímavé pozici Kehara a Kehar, jeho přihrávka a Redlich minul.